Hohoho, vítám tě u novýho videa o balení dárků. Mám pro vás pár tipů, jak je hezky a originálně zabalit. Tento dárek zabalím do černého balícího papíru, ovážu ho zlatou mašlí a ozdobím ho ještě candy cane a nakonec na něj nakreslím zlatou fixou hvězdičky a tečky jako sníh. Tento dárek opět zabalím do černého balícího papíru. Zavážu ho červenou stuhou a pod mašny nastrkám natrhané větvičky. Doladím to ještě těmito umělými jeřabinami. A dokreslím bílou fixou nějaké kresbičky, jako třeba soba a vánoční ozdoby. Na tyto dárečky budeme potřebovat přírodní balíček, zelenou stuhu a větvičku. Nakonec dokreslím stromečky zeleným centropanem. Druhý takhle obmotám a zasadím větvičky a ještě přidám zlatou mašli. Nakonec dokreslím hvězdičky. Tento dárek balím do bronzového papíru, který byl z rubové strany černého papíru. Vyberte si nějakou fotku nebo pohled, který použijete k dekorování dárků. Teď ho už jen zavažte provázkem, aby se nehýbal. Na poslední dáreček jsem zase použila klasický balíček a omotala jsem ho krásnou růžovou sosovou stuhou. Přidala jsem pod mašli tmavé jeřabiny a bílou fixou od centropenu jsem na dárek namalovala tečky.
Doufám, že se vám video líbilo a užijete si balení dárků jako já. Přeji vám všem hezké svátky. Ahoj!